Jo? Pěkně dávě. Zastosti. Neusekneme. Minus. Anis. Kubinec Pavel, malý František. Nezáhnu trenky, vole, protože ti dám slovo. Joube Krajnoha. Nevystýdneš, vole. Nemá berle? To je na odpoj. Podělat? Nemáte hole, tak jdete hrát? Tyma, když tady se hraje s pivem, to je... To jsou sportovci, fakt. Vy to taky ne? No. Ještě nespěchat, ještě chvíli. Menší pánu. Pánu slušt. Ježíšek, ne? Marko Ježíšek. Co je to jedno týdenní? Ještě.
No? Tak to řekl obráceně, protože říkal, že nechce pondělí sobotu. Pátek má je ráno peněc, ne? No, no stavím, nedáno, Mirek říkal vždycky uklízet. Vždycky uklízet, tak to bude uklízet, tak to a strašně se divil, že už nám minule vynadal, že jsme to nezačali uklízet, já o ničem nevím. No, není problém, stačí. Že prej to po nás ráno chodí uklízet tady. On to říkal, že... Musíme říct, že toho, že se lidi ukurví, to nějakým skládáním a tahá rytku. A ten vánoční turnaj jsme se domluvali s Mirkem 27. Dobře. Neříkal. On mě říkal termín 27. že zapokoval tady halu, aulu. Je to sobota, prosince. No právě, já jsem se akorát chtěl zeptat, jestli dá nám něco Twitter, že napíšem tam zase hlavní sponzor, nebo? Já tam zajdu. Jo? Že to tam bylo napsané, když tak to smažu z toho lístku, z toho pozvánku. Tam dodávku a zajdi tam. No, když tak Karpáčo mi to rozumí, zmíníme. No. Pěkně. Podání pěkný. A asi by fungovalo. My jsme si koupili zápisy a písmena. On tady Jarda nebejvá, my jsme to neměli kde vytisknout. Ačko jde? Hraju v Kostelci, a tohle je jaký Kostelec. Ačko má Kostelec E, my máme Kostelec F. A ty hrajou kdy? No teďka. Taky jo? Přijedou sem. O půl desátý jsou tady. Až tak 9 tam končí. Hezky, Pavel. Pěkně, Pavel. Pěkný souboj. By nemělo být, no. Libor. Libor. Tak to je úspěch. Jo.
Tady teď chybí jeden set teda zrovna. Minus 4 potom. Minus 4 mám. První byl minus 9. Ne, to byl takový vyrovnanější, ne? První minus 9. Minus 9 a pak asi dvakrát minus 4, no. Tak já to mám přijde. Jo. Poslední? Hráš doprava. To hrajou. Jako na Lipchavi si, ne? No. Na před Lipchava. No, jako by na Lipchavi, no. A teď před nima tam je? Tak přijedeš za les takhle, za hlavu asi 2 km. Jo, co budeš doprava na hodinu. Jestli k tomu vůbec dojde, viď? Míro zemřel během zápasu. Pěkně, Libor. A už se leze. Pěkně, Libor. No, sundáme. No, je robota. Dobrý. I robota musíme dát do skříní. Tady je divadlo. Je to nějaký divadlo nebo co? Vidíš, majitre, vidíš, mám. Všechno to musíme být psaný. Všechno to musíme dát do skříně, protože nám budou chodit do s tím divadlo dozadu, víš, aby nám to nezničí. Libor. Pani čekala včeráčka? Včera 80. On tak mi 9 do 9 hrál ročně v podstatě. Thank you.
Ne, v sobotu. Byla nevím kdy. Máme, dostali jsme rozkaz. Pěkně, Libor. Je u toho, oni se pak odnesou. Už budou vodit, jak na chodbu, pán. Pěkně. Pěkně. Super. Pěkně jsi otočil. Super. Šest doma. Šest doma. Reklama. Reklama. No. Tělo. Thank you.
vlastně za to. Ne?3, takže to je 51. Díky pánové. Taky. Pak mě to přes do šaté. Díky, čau. Ještě spočítání.